Halo, halo. Dobré dopoledne vám všem. Skvěle vidět i pro mě třeba neznámé tváře. Chtěl bych vás všechny ještě taky pozdravit. A dneska je sbírka na Teen Challenge. A jenom v krátkosti pro ty, kdo Teen Challenge neznají, nikdo o tom neslyšeli. My jsme křesťanská komunita, která pomáhá závislým lidem zpátky do života. A já než vlastně dám chviličku slova, já jsem si sem naschval za svého studenta z programu Emila, který je u nás v programu. Ale to, co jsem chtěl říct, že zrovna teďkon nedávno zemřel jeden kluk, kterýmu bylo 35 let a byl u nás v programu dvakrát. A motal se tak v různě prostě v té své závislosti. Byl to strašně fajn člověk. Věřím tomu, že miloval Boha. Ale prostě náhle zemřel prostě, když nebudu popisovat jak, ale prostě zemřel. A byla to pro nás rána, protože jsme mu nějakým způsobem sloužili. A Emil už byl taky v programu. A mohl by taky umřít. Ale neumřel. A za měsíc necelý bude končit program. Takže dobrý den, já jsem přišel vlastně 9.5.2023 do programu a bylo to hrozně pro mě těžký přijít znovu do programu, protože jsem si myslel, že už vlastně pro můj život není žádná naděje, ale i přesto jsem se modlil a pan Ježíš mě řekl, hele, dí, nevzdávej to, protože já to taky s tou nevzdávám, tak jsem teda nastoupil do programu a pamatuju si, když jako jsem měl v průběhu toho programu tu první dovolenku, přišla manželka do Šluknova a řekla mi, já bych tady chtěla bydlet. A já jí říkám to vůbec. Jako. Říkám to asi ne, protože my jsme z Brna, z velkého města a říkám, to asi ne, určitě, Lucko. A pak jsem nějak začal, odešla, pak jsem nějak začal nad tím přemýšlet, vlastně, co mi řekla a začal jsem se modlit a po nějakých pár měsících přes ty modlitby a přes to, jak jsme ještě o tom s manželkou komunikovali, mě Bůh řekl, hele, rozhodni se pro ten Šluknov. Odejdi z toho velkého města, já tady pro tebe něco mám. Já nevím co, ale něco tady mám pro tvoji ženu a pro tebe. Odstěhuj se aspoň na nějakou dobu od toho Brna. A tak bych vám chtěl říct, že teďka 18. se budeme stěhovat do Šluknova. Stalo se to hrozně moc všechno rychle. Rychle se prostě zehnal byt, zaplatil se rychle byt. Auto už je zehnaný, prostě děti, všechny, mám 4 syny, takže jdou všichni se mnou vlastně, což je úplně super. Myslel jsem, že tam budou nějaký problémy, protože mám 2 dospělí, ale ne, nejsou žádný problémy. Kluci se rozhodli taky, takže všichni vlastně budeme tady bydlet ve Šluknově. Takže teďka před náma jsou nový věci, nová rodina, nový sbor, nová práce, už tady taky mám už zařízenou práci Benteleru, takže mě Bůh požehnal. Požehnal mě Bůh, nechal mě naživu, jak říkal Kuba. Vůbec jsem nepočítal s tím, že se to tak pohne prostě v mém životě. Já jsem přišel do programu, jsem byl úplně rozbitý a teďka prostě to je pro mě zázrak prostě. Úplně, Bůh to úplně převrátil všechno. Takže bych chtěl poděkovat Teen Challenge a Bohu za to, že mi dal tu naději a dal mě tu sílu prostě přijít a bojovat. Díky, Emile. Zůstaň tady se mnou. Vlastně on určitě bude s váma sdílet pak svědectví, možná i s celou rodinou. On už je domluvený nějak s Davidem, já jsem mu nechtěl do toho nějak mu to moc narušit. Ale proč jsem to chtěl zmínit, protože to je ten důvod, proč tu práci děláme, protože věříme tomu, že Bůh může zlomenýho člověka prostě znova prostě z toho bahna. Pán Bůh prostě vidí tu cenou perlu, která jenom má nějakou strusku z bahna a on ji pomalu odlupuje a my to vidíme na vlastní oči v životě Emila. A proto stojí za to podporovat práci Teen Challenge, protože my vidíme zázraky. Vidíme to, jak Bůh koná. A
jsou z toho součástí i prostředky finanční. A my třeba, já bych vám chtěl poděkovat vůbec za minulý rok, že jsme ho vlastně zvládli díky skoro 50% všech našich zdrojů byly z darů. A na ty provozní náklady, bavím se o provozních nákladech, na to, aby jsme vůbec mohli fungovat v tom nejužším možným týmu, který máme. A hledáme samozřejmě cesty, jak být soběstačný, ale nevíme, jestli se to podaří úplně jako plnohodnotně se stát soběstačnýma. Každopádně tenhle rok je před náma a my potřebujeme, chybí nám 400 tisíc korun na ty provozní náklady v tomto roce. My samozřejmě máme víru a Pán Bůh nás vždycky jako zaopatřil. Ale to, co by nám pomohlo, je, když byste se třeba byli ochotní zavázat třeba měsíční nějakou částkou, kterou byste nám přispívali na ten provoz toho střediska. Vlastně tady ten QR kód je možný s ním platit vlastně jednorázovou platbu nebo si nastavit i vlastně trvalý příkaz. A já už jsem to říkal mnohokrát, kdyby prostě 1000 lidí dalo 100 korun, se rozhodlo dát měsíčně, tak jsme boháči. Ne, to ne, ale tak nám to hodně pomůže. Tak nám to hodně pomůže. A aby jsme se my mohli plnohodnotně věnovat přesně těm lidem a těm jejich bolístkám, tak proto potřebujeme mít čas. A když ho mít nebudeme, tak prostě ten efekt bude menší. A já to neříkám proto, abych vyvolal nějaký pocit viny. To v žádném případě ne. Já si moc vážím toho, že jsme součástí téhle církve, že jsme jedna rodina. Jsem vděčný za to, že u nás byli teď na návštěvě, jak máme hostem v Teen Challenge, tak u nás byli teď Nadia s Jirkou. Bylo to moc požehnaný čas pro kluky. Oni potřebují slyšet příběhy zlomených lidí, který se s něčím vypořádali, kdy Bůh prostě jednal. To je skvělý. Tak díky za vás, díky za to, že jste součástí toho, protože každá koruna, kterou někdo vhodí, tak vlastně se stává součástí toho zázraku. Každá modlitba, každá rada, díky za to. Pane Ježíši, my ti děkujeme za to, že se o nás dobře staráš. Dej nám milost, ať jsme dobrýma správcema tvýho díla, ať prostě služba Teen Challenge může růst, může mít vliv na tuhle tu zemi, ať se Boží království může šířit skrze Teen Challenge. Dej nám milost tomu, ať dobře spravujeme ty věci, které jsi nám svěřil. Dej nám milost, ať máme všeho dostatek. Díky za tuhle církev, za její štědrost, za to všechno, co nám, jak nám pomáhá. Amen.